No, konečně se mi taky naskytl pohled natočit plantáž vzrostlých topolů tady v Itálii na Benátsku. Mimochodem, tohle jsou plantáže už na tu lignikulturu, který se u nás nepěstují. To je čistě na produkci dřeva a pak výroba z toho těch bedínek dřevěných, na to ovoce, zeleninu a tak dále a tak dále. Takže tyhle ty stromy rostou v mnohem větším sponu. Ty řádky mají zhruba 3 metry a stromy jsou po sobě jako jich 5. A tady ta plantáž je zhruba 10 až 11 letá, co už roste, co jsou vidět ty větve. A právě si můžeme všimnout, že tady to do těch 6-7 metrů odvětvujou, jak to prostě zvládají. Někde ty plantáže mají odvětvený ještě veš, když na to mají techniku, a to z toho důvodu, aby tam nebyly ty suky, aby to dřevo pak o to bylo kvalitnější. No, jinak jsou to už krásné stromy, to má takových 30 na průměru. Postav se tam, kačí, k tomu, prosím. Tady můžeme porovnat s 5letým škvrnětem. No, je to nádhera. Jediný strom samozřejmě nechybí, protože tohleto se sází třeba až 3letých 6-metrových kůlů, který se zasází tak 1,5 až 2 metry do země. No a to se ujme prostě vždycky. A tady v těch jejich podmínkách se těmto polům daří nádherně. No ale jak u nás někdo furt pláče, že to má větve, tak to prostě má ty větve všude, to i tady. Ale je vidět tady krásně vždycky ty 3 metry přírůstek za ten rok. To je paráda. No jinak těm krajním ty větve žijou neustále, takže jsou rozvětvený víc, ale to je prostě vždycky. No tady, jak jsme jeli směr Benátky, jsme přijížděli, jak opravdu bylo vidět, že to jsou stovky hektarů všude okolo. I u domečku to lidi mají, kde je místo, tak to tam dají. A výška těchto z těch stromů může být, no to už může být i těch 25 metrů.